Čau lidi, tady je Lexion a vítám vás u dalšího vlogisu. Dneska si něco řekneme, proč jsem týden nenatáčel videa. Takže je to z jednoho důvodu, a to protože jsem byl na chatě. No a dále pořád ještě moc neumím s Frapsem, sice už mám Fraps, zkoušel jsem nahrávat video, ale jediná chyba je, že nevím, kam se to uploadne. Prosím, podejte mi do komentářů, kam se jakoby videa pak z Frapsu budou natočena. Do jaké složky nebo tak. A děkuji. Takže další zpráva je, že už mám 38 zhlédnutí, což je docela dobré, na to, že mám teprve 3 videa. A žádné odběratele, žádný like, to mě nevadí. Ať se každý rozhodne, jak chce. Takže dávejte lajky, dislajky, napište důvod, odbírejte, nebo neodbírejte, když nechcete. Právě jsem řekl, že se můžete rozhodnout. A pište komentáře, hlavně ohledně toho Frapsu, kam putuje ten záznam. A to je asi všechno, takže čau.